Ahoj děti, podíváme se na dělení číslem 10, strana 15, cvičení 1. Přečteme si zadání. Jednu část kruhu, desetinu, vybarvěte žlutě. Podle obrázků sestavte příklady a vypočítejte. Mluví se tady o desetině, asi bych se měl podívat na matýskou kouzelnou tabuli. Tak koláč, mluví se tam o desetině, ano, předpokládáme, že rozdělí ten koláč na 10 částí, 10 stejných částí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Výborně. A jedna ta část tu nazýváme, jednu tu část nazýváme jedna desetina. Výborně. Takže si namočíme žlutou a vybarvíme jednu desetinu. Jedno to políčko. A když vybarvíte i jiné než tady v té pozici, tak to je také jedna desetina. Všechna ta políčka jsou stejně veliká a obsahují žetony se stejnou hodnotou. Jdeme počítat první kruh. Desetina. Takže tady je 10 žetónů s jedničkou. Takže 10 krát 1 rovná se 10. 10 děleno Desetí, počítáme desetiny, ano, rovná se jedna. Jedna desetina z desetí je deset. Kolik je tady dohromady na těch žetónech? Každý žetón má dvě, hodnotu dvě, je jich tam deset, takže deset krát dvě rovná se dvacet. Rozdělujeme na deset částí, dvacet děleno dvěmi rovná se dvě. 1 část 3, je tady 10 částí, 10 krát 3 rovná se 30, děleno 10 rovná se 3. Jak pak to bude tady? Takže tady je 10 částí po 8, takže 10 krát 8 rovná se 80, děleno 10 rovná se 8. Takže takhle se seznámíte se všemi příklady na dělení deseti s těmi desetinami a tady je nahoře na zlatém pergamenu jejich přehled. Takže násobky deseti, 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 jsou postupně děleny deseti a výsledky 0, 1, 2 až 10 jsou jejich desetiny. Tak a tohle to si pěkně procvičíme

5. No a teďka, co dá výsledek 10? Ano. 100 děleno 10 rovná se 10. Výsledek 7. 70 děleno 10. 80 děleno 10 rovná se 8. A 2 je výsledek příkladu 20 děleno 10. Výborně. Takže jsme to zvládli, takže vy. Vybarvíte desetiny, no a budete hledat příklady na dělení desetin.